Takže od lidí, já vás vítám u mého úplně nového videa na tom svém kanále Mrtix a dneska si to natočíme Minecraft a Survival, a bude to jenom hard, protože kdybych si dal hardcore, tak bych hned chcípl. A to je fakt super, že jo? No tak já to nebudu kecávat, no můžeme se na to vrhnout. Dobrý, takže tady už to mám připravený, abych nečítoval, to tady máte potvrzený off a to vytvořím. Jsem někde v dobrém spawnu. Jo, OK, takže zase ten debilní spruce biome, kam, já už na to nemám nervy. Jo, aha, OK, a já nesnaším ten biome. No, ty, radši popluju někam, kámo, než abych musel být u toho spruce. Dobrý, já jdu stále vytěšit věci. OK. No, to snad bude dobrý teda. OK, nice. Když tak mě napište, co bych měl natočit dál, jestli nějaké video, nebo pokračovat v tomhle tom. Já jdu pryč kámo od těch debilních slepic. Stejně tady jsou. Dobře, já si udělám spíš tu loď jenom a odpluju někam jinam. Dobře, a ty fubu slepice. Cípni už. Vole. Kolik sakra má hápek? To je... Hele, nevermind, já si asi udělám věci. Sakra. Nice. 9, myslím, jo, do 9. Aha, co mi teda vystačí, tyjo. Úplně nádhera. Tyjo. Zase o jeden, jo. Omg. Dobrý, no tak asi ještě vytěžím jeden teda stromek. Nice. Kámo, to vypadá, jako kdybych speedrunoval. Jsem vlastně mohla zničit listí, ale to je už jedno. Jo, úplně v pohodě, ty. Jo, nepovedlo. Dobrý, no já se ozbož až někdy teda budu. No nic. Dobrý, no tak jako něco už jsem tady našel, nějaký ostrůvek a tady vidím, si nejsem jistý co to, ale jestli to jenom, jo, aha, a tam byl, jo, tamhle. OK, nice. Já se zase půjdu spíš podívat semka. A pak asi někam to. OK, takže hele, aspoň snad to bude docela dobrý. Nějaký sice nějaký ostrůvek to je, ale jo, dobrý, to je fakt jenom ostrůvek mini takový. Já ani nevím, jestli chci být na ostrově. Dobrý, kámo, já to nevím radši. Takže se pak zase ozvu. No, tak jako... Neříká na nic, na tomhle ostrovku by to bylo super. Ale ne díky, já radši půjdu semka, protože jsem... I když džungle by byla dobrá, ale spíš ne. Takže asi půjdu radši semka. A pak bych třeba mohl prozkoumat tu džungli, nevím. Asi semka půjdu na ten. Ale tam... Hele, to jednou uvidíme, jak to tady bude vypadat. A však asi bych tady chtěl docela zakotvit.
A tak jako savana, tohle, plains a džungle. Takže by to mohlo být dobrý, ne? Asi miliarda zvířat, opět kámo, úplně na druhé straně. To se mi furt stává, co to je? Dobrý, já jdu asi spíš na ty ovce. Bych měl postel. Počkej. Jo, nádhera. Se potřebovali vidět slunce. Sorry. Ale jídlo by se mi docela hodilo taky. Mňam. Ještě vás, hoši, taky. Ať vám to není líto, hele. Když jsem musel kvůli vám jít na druhou stranu, tak why not? Prasata nechám třeba. Hele, tady by to mohlo být docela dobrý, nevím. Dobrý, prasata, mám vás plný zuby. Já se ještě podívám z druhé strany. Jestli něco náhodou není. A ukáž... Nevermind, asi ne. Není tu nic. Takže zůstanu dobrý, asi tam někde zůstanu. Abych tam mohl být. A bylo by to super. No, dobrý, no a... to se dám pryč, kámo. No, jo, tady. Tady to vypadá hroztomile. Cože? Co jsem to teďka řekl reálně? Dobrý, tíhle si teda vůkám dát pryč. Shake it up. Dobrý. Tak a já si udělám teda postýlku. Nice. Hopa. A mám to. Asi si půjdu pro nějaký sapling, jak mám i tady dřevo. A zrovna si půjdu pro barvu. Nice. A počkám se, dokud tady třeba nespadnou saplingy. Dobře, no. A mě za chvíli dojde. Netrpá. Asi vezmu červená. Originál. Asi tu počkám. Si ze mě až srandu, že ani jeden sapling nespadl. Co tu je? No, to je fakt úplně super. Dobrý, z těch dvou, kámo, pochybuju, že něco padne. A můžu to sledovat. Počkej. To i když mám dalekohled, je to mega velký. Jo, tady vlastně. Bum a bum. A co teda mohlo by být asi všechno, ne? Podle mě, jo, takže mi napište, co bych měl natočit a to asi bude všechno, takže s tím, jo, a dejte like a odběr. Teďka to bude všechno, takže s tím naschledanou.